Můžu zakázat to chceš? Kelvin, jede! Čete! Tečák! Vy necháte podat Kelvina? Kde je u tebe čprák? Let's go, vítejte u partu číslo 2, tady Kelvin a dneska máme face to face s Chetem a je to part 2 s Davelem, Morim a Chetem, jdeme na to, let's go. A konečně mám svýho nosorožce. Do prdele, počkej. Jo. Do piča to jméno! Jsou od tebe lidi. Davel ještě hraje nebo? Někoho jsem hrozně přeskočil. Jsi já, vole. Tady pitnul, že jo? Kdo jsou lidi ode mě? Jenom Johnny? Jo, tak se tady hraje z vás chodit, tak dostal kick. Dobrý, máš štěstí, vole. Kámo, zase jsem byl 8 minut na tom autě. Prdele! To se bylo nějakou mapu, protože jsem nedal něco rovnýho pro 10 lidí. Jo, tam, kam jsme mohli vybrat něco, kde jsou dvě cesty třeba. No, třeba, na takovýhle počet lidí určitě, no. To zas Davel vybíral mapu, ale jsme rádi, že jo, má mapu. Jonda se přestal bavit. Já už se taky nebavím, píč, se tý mapy, vola. Dva jsme na tebe, co já ti dělám. Probiť, píč, jo, ty vás, to nemohu brzdím. Tak bocha, já to skočím. Tak. Ale ne! Ty vole, to kdyby vyšlo. Davele, ty sráči. No jo. Co se tam stalo? Ne. Kao, nepitlo mě to právě. Kuky, vážně? Chybejte, učekám. To je prostě devátý, mám docela, že se ani Junda legenda, kámo, ty pičo, co jsi to provedli, vole. Kámo, mě tady objíždí tank, vole. Jo? Jo, a líbí se ti to, nebo je moc velký na tebe už. S Michalem děláme hrozný pekloviny, ty vole. Jo, Michal je dement. Čau, Randy. Kámo, kdo má ještě furt dva nosorožce? Já mám kdo? Nosorožce, vole. A já. Tak teď ninja chytne rage. Nebudu lhát. A jako Davčo, asi jsem to posral. Já myslím, že už nás nenechá projet. Já doufám, že mě má rád a nechá mě projet. Ale počkej, já to zkusím fitnout, vydrž. Měl tebe rád, vole. Takhle tu ležit cestou, protože tam nikdo tě nedolítnu. Kalkulace nevyšly, no, kalkulace nevyšly. Ahoj, Sanetko. Michale, dobrej. Čau, Sanetko. Pust mě nosorožec. Pojďme být kamarádi. A já jsem zkusil něco. Nevyšlo. Aaaa, Kelvine. Viděl jsi to, jak jsem to přelít? Morisku. Viděl. Dobře to dopadlo, viď? Já jsem si říkal, vole, jestli mě tam někdo potopí nebo ne. Let's go, dobrej šmejr. Jde. You're ultra full shock. To seš. Oh, Sanitku! Hej, Sanitku? Já taky, já houkám, vezu nemocný, prosím, nechte mě projet, prosím. Houkám! Ochu, jestli ten gold je od tebe, dostane permu mě Davele, fakt permu. Ocean man, Jak tam je najel ninja, málem. By zkusil jednou, vole. Ninja je hodnej, mě nechal projet. Ty kokos, dobře Jondo, ale dobře, hochu, jel jsem po dvou, už jsem měl jako strach Kondra trošku. Já jsem tě ještě sundal, ty vado, tu bych se mega smál třeba. A je to, a jsme v prdeli mládeži. Žiješ? Já jsem bych... si zjistil, že jsem měl já jsem nevěděl, že jsi to byl ty, Kevin, jinak bys si byl dole. Kevine, dobře. Nech mě, dobrý, miluji tě. Ty zbadáš Rendis, debilku. Že to ti nevíde, ne, ty debile. Yeah. Fuck noob, ne ninja. Cookie perma, píšu si. Na, debilku. Je hodnej. Nebo hodná, nevím. Hodnej. Tak mi ho tam dej.
What? Přibrzdil jsem, viděl, co? Já jsem chtěl, aby ti urvalo kolečka, ale... Ne, tady ten je moc lehoučky. Aj Marčo. Tady ten je lehoučky, no. Já jedu, neuhejbám, jedu. Jedu rovně. Říkám, že jedu, neuhejbám. Kamo. Večer, tak kdo schodí 20krát za sebou Davila, počítejte to, první, tak dostane u Kelvina ode mě Saba. Saba u Kelvina. What? Saba, tak to se nevyplatí nikomu. Připravíš, že jo? Tak ti děkuju, no, ty jsi fakt hodnej. Já nevím, proč ten Davil na mě furt tak toxický. Já? Na tebe? Prej to se nevyplatí. Mhm, dobře. Michale, nech mě. Tady ta kunda? Ole! Debílku! Ty jsi špíča, Kelvin, nesnáším, to ti a to se vyplatí! To jsi zmrt, ta zpátečka tam, and ty vole. Now Jonda 2. Pozor, Kelvine. Je mi zle, je mi zle. Ochu, Davele, já se nerespawnuju na schvál, jenom abys to věděl, jo? Jak můžeš padat s tím, co máš volat? No, já ti to vysvětlím. Letíš s duchem a ten píčus počká, než dopadneš a přizaneš mu na střeše třeba. Třeba tak, víš? Odnej, odnej. Kamo, ten Kelvin chtěl být jako agresivní, já jsem to viděl, vole, to tvůj agresiv očí. Ne, raz je agresivní, ten kůl. Ale je špatný, takže dobrý. Já se respawnu, ty svině, dobře. Ne, dobře, ne, dobře, ne, dobře, ne, dobře, ne, dobře. Ty svině, no, tak jo. S tímhle kamionem boupou, hovno udělám. Ahoj. Imbrcko jedna, hejty kundle jedna. Koty jedeš bomby, i. Jak seš modrý, tak seš špatnej. Mhm. Menej, nestrkej mi ho do zadku. Jaj! A že to dělo jakoby je jakoby super, ale za to nechci. Ne, Kelvina, ne. Tuše, už je tam. Pizza more. Debe, já se tady co ničí. Ty, kdo je Ocean Man. Dokud ty jedeš bomby, je. Pamatuj. Neříkejte mi, že se pak opakujou ty auta. Oh, Kelvine? No. Tak, zbušnit. Tam má. Jo. Dáne, že pomůžu ti. Musíš vystřelit Kelvina s tankem. Já rozhodně. Že jsi spadl? Ne, já neviděl, že jede. Kurva, já ho přeskočil moc. Jo. No to nejde s ním nic udělat. Vem ho, s Kelvine. Hodnej. Ne. Kelvine. Mhm. Zamáčkni ho, Kelvine. Ty debila, mojebáno! Rozumím, moje bávku jsem ti hodil, Kelvine, vůbec nevím, že jsi respawnul. Mhm, ty jsem spadnul mimo, tak asi jo, ne? Policie, policie, ty kundo! Plesnivá. Ne, ne, milej, ahoj, milej. Milej, milej, couvej. Ahoj, Kelvine! Kelvine, ne! Kelvine, ne! Kelvine, ne! Dobře, mrtko. Normálně, brouk s nožičkama nahoru. Jsem skočil do Miliho. No právě, i do mě, ale. Jo, tak pojď. Mori, já to čistím. Je. To máš za ten portál, ty sráči. To ten portál, to byl skvělej. Byl skvělej, mě bavil, ale choval se s kem nějak hulvát. Spálně. Aj Kelvine, mrtko. Mili! Mili trefl zo. Mili, couvej, Mili, couvej. Mě ne, vole. Couvej. Co? Pozor, Mili. Ale Mili, ty máš být se mnou. Ups. Mili je můj. To jsi ještě nevěděl. Mili, jedem. Túruj to. Rok si napiš mi, že někdy ten tyček na tu jeho biskupu potřeba víc, než jsem si myslel. Odpálem to totiž i všem okolo jeho. Cože? Nic v Minecraftu, že mu zničím bejsku, milimu. A, to je vyhrožování desetiletých dětí, ty vole. Ty dostal hrozně davel. Ale milý, je posraný. Prejc, pálím ti bejsku. Ne, já už to nevytočím. Ty milý, stoj, ne, to mě nechytí.
doufám, že mě bude chytat. Tak ten Johnny, vole. To byl dobrý buk, co? Dejte Kelvina. Všichni jsou na to úplně natěšení, mě se jim mluvíš. René, jsi fakt hloupej, víš o tom. Tyba, ho potkám zatáčce, že jo, tady nevyskočím. Ať už mám něco, co můžu s někým vzkazovat. Co si děláš, prdel? Ale jako dobře se jako Miliho teď jako nabejtil, aby šel po mě ty sráči, fakt super. No on teď je vzo a on že, če dajte timeout, lagol sa jelen. Ne, kámo, já se jedním laudičkem to nedá, to nedá. Já s tím laudičkem nechci. Co máš? Kámo toho Mini Coopera. To je sráč ten Davel, fakt. Já si tady už to nic to netrefil. Já bych totiž nepoužil jinak boost, víš, abych tam jinak doskočil, ty idiote. A viděl jsem tebe tak... Já nechápu, že jsme na... Že ty si říkal, že jsme moc... Že nadáváme si na těch lidí, že to nechápeš. A ty mi řekneš, že jsem idiot. No a nejseš? No jsem, no, tak jako nemůžu teďka na videu. Slyšeš to, Kilvine? Ahoj. Ne. Ahoj, Randy. Bez tak užívám. Ježiš, no ninjusu nám tak rád. Ahoj, Kilvine. Vidíme se znova. Dobře, bude, dík, dík. Prdele! Slovenský jak debil. Ahoj, Mori. Čau, Mori. Dobře. Ty se neměl dělat, když se tady restaunuješ. Nedojedeš. Ne, Mori, já si ti omlouvám. Já jsem ti pomohl, ale... Rende, ty pičo! Promiň. Wow, Michale, ty píčo! Ty co že to byl slovenský dement? Ne. To by tedy zvykal, vyjáme hrozný divočiny. Ty jsi spadnul? Aha, to jsem nevěděl. Kelvin, ne, to seš znova ty. Ty předtím stupal ty, jo? To jsi ten milý, vole. Vůbec nevím, o čem mluvíš. Vůbec nevím, o čem mluvíš, já ti jenom něco vracím, jo? Jenom něco ti vracím. Já? Mně? Berany, duc. Tady budem stát půl dne, vole. Dobře, nejste ten základ Rocket League, kdo to poruší je čurák. Tak to byl Davel. Asi můžeš mě, vole. A mě to vybral, ano. To je správnej cíl. Tak jestli. Strže mě. Je. Yeah. Kelvin drive, ty vole, už je to tady. Už je to tu. Mě střelil. Ty vole, počkej, ochu, ty budeš jednou brečet ještě. A už mě v životě nevím, ještě na video. Počkej, co? Ne, prosím už ne. Počkej, co? Prosím ne, kurva, ten ninja, to jsem zrovna zaslnil před chvilkou. Mane, jsi dole? Do kopce. Jsi dole. Cože? Pomož mi! Do kopce? Jo. Jakýho kopce? Ocean Man! Jsi z druhé strany vlastně. Ten suba má 20 grátů. Prosím ne, prosím. A máš na to důkaz? Má stream, no. No tak si to spočítáme potom. Si to sestříhnu. Mili ho má, ale... Jo, počkej! Jako penis má podle mě Mili, no. Ne velký. Jako Jondo, ale... tak hochu, ale kámo! Jondo, už ne! Ninjo, já jsem ti nic neudělal, ale jsem to furt jenom hodnej. Promiň, Ninjo! Dobrý. Chudák Davel, nerobte mu zlé, správně. Kámo, tady jdem jak predátor. Kelvin, ale! Úplně na stejno jsme to dali! Moje nervy. Já myslím, že bys dal boost, vole, jeď. Ne, jeď, projeď! Tak jo. Projeď si. Kevine. Co je? Ninjo! Ninjo, za mnou je! Já jsem idiot. Ninjo, proč kámo? Já tě schazoval na začátku. Ještě tomu Arsenal vyhrává, píčo, to je den, vole. Nice náhodou. Vole, já si myslím, že tady je Kelvin, ty tupče zase. Ninjo, už to stačilo, ne? Už jsme zase kamarádi. My jsme si sebe spolu hráli Rocket League. Dobrý, z té jsem mě neměl rád, ty zmrde skurvený. Ocean Man. To respawnuje. Safe? Proč se nespawnuje? Safe? Ne. Ty skupená maďarská špíň!
To je fakt cripple. Proč mám barvu jako na velmi, dostává šikanu, to jsem rád. No jasně, píču, jak se vyhne maďarská štětka. Sunej ho, smrda. Sundal jsem ho. Já nevím, musíme být tady jako dva žaloci. Jo, tak se na sebe podívej. Co? No, dva žaloci. To teď, tak teď čum, jo, koho si vyberou. Tata, já jdu hned za tebou, bráško. Ochu, ochu, ty vole, ochu. Dobře. Dostal toho šmejra. Dobře, Kelvine. Já vím, že mi to teď vrátí. Randy, já ti pomůžu, pojď. Ninjo, už je to fakt hodně. Kelvine, ne. Brzdím! Podívej, ten šmer! Davide, ale jeď, hochu. To potřebuji mu otočit, ne? Ale pozor, Mili! Ale tady bodyguarda. Víš, že slova bolí, prosím tebe. Michale. Ocean, ocean, ocean. Srdíčko pro Morču, vidíš? Vidíš? Mají mi rádi. Ne, ne, prosím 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 ne, Mili, Mili, fakt ne. Ale to už dostačilo. Tak já jsem dole, že jo. Pozor, Mili, ty piča, jsi mě přelí, tak nic. Kuky pomáhá. Kuky pomáhá, no, protože víš, už to nedávám psychicky. Neskazuj ho, neskazuj ho, neskazuj ho, on mě nechá. Fakt nenechá. Randy, ty máš houkačku. Proč? Kdyby ti ho tam houknul. Ajoj. Ty jsi tam stál tak blbě, hochu, že... Ty jsi spadl. Nespadnul, ale podíváme se teď na toho idiota maďarskýho. A my jsme kamarádi. Pivo, pivo. Dobře, kovinní pivo. Ne, kolču. Kofu. Jenom mám si říct, že Mile už nikdy nevemu, jo? Je konečná pro mě tohle. Dáš to? Za vele? Ne, tady Mile, vole. Ale Mile ví, že mu podpadne tyhle i jeho soud, takže... Kde mi holí to kluka? Nemá kamarády, no. Randy, musí, musíš umřít. Je to musí prostě 10x, 11x, 15x mě prostě schodit, kámo. Prostě jako, je to smutný. Já se tě nedotku, ale... Počkej, já vám pomůžu, kluci. Nemůžu. To, on do mě naráží, mám to, ale... Mám to, mám to. Jsem pro tebe, ano, Randy. Pojďte s kamionkama. Ještě chvilku mě bude strát, Goldy, a pojedeš, vole. Brm. Jaký tam byl doprovod, ty vole. Ježiši, ne. Okej, to je krásný, projíždím. Jenom, než víš o tom, že já mám jakoby... Držím tady Miliho, pojďte, dělejte. Co k jeho údaje, že můžu jakoby být a jsou na tím hodat z mrde. Dobrý, hodil jsem salto. No, jak se mi vyhejbá najednou. To je dobrá šikana od něj, vole. On mě schodí, Morčo. No já nemůžu nic. Jo, já vím, ale reálně říkám, to je naposled, co s tím jdu. Nevím, nedokáže pochopit, kdy už je to moc. Jo, ještě píše XD, no jo, no jo. Ty vedejte! A mě, že ho to baví, Maďara. To je prostě hodinová mapa tohle. Ty vole, kdyby hodinová, to je klidně na dvě v tomhle počtu lidí, že jo? Tak jenom měčky, tak vole, Reddy se rozhodni. Protože máš za auto, Davele, tvojí máma má za auto. Moje máma s mojím tátou měli mě. Dokud nevím nic žlutýho, tak je to dobrý. Děkuju. Nevidíme co žlutýho, že ne? Vidíme co žlutýho, do píči. Moje máma s mojím tátou měli mě. Pomož mi, Kogi! Zajebo! Cože? Ne! Co jsi říkal? Kdo? Ty? Ještě jednou storoč, třeba se nedám volraj. To asi ne. Tady ten nemoc už jakoby moc... Ne. Ty vole, my ještě to chceme ale dojet, kámo, už dopít. Moc oblej. Je, my jsme s kamarádi Ninjo, že jo? Já jsem tě nevrážil, mámo, nic takovýho. Ten debil, kdo mě fakt pustil, kámo, on má tak dvě IQ. Taky ne, podle mě jede si pro tebe. Se dostat. Ne, on mi chce pomoct, abych se dostal do finiše. Co dělá? Už jedu tím malým prdítkem. To je Randy. Malým prdítkem jsem právě dojel. Tady je co? Tady je tata. Ah, Batmobil. Prostě, my to potřebujeme kam už dojet do píči. Halo? Já už vím finish. A nevím, mě ten někdo furt schazuje, jak úplně koko, vždycky na konci, nevím kdo to je. Ahoj kamaráde, mrde skurvenej, vole, jsem ještě nejsi můj kamarád. Kámo, dobrýho šmejra jsem dostal, ty vole. Pam. Kámo, nejhorší mapa už nikdy.
Ty pičo. Moc zatáček, ale moc stejně. Jako třeba u nás jako v to, když jsme... Ne, stejně bys brečel. A já taky. Nevím, jak víc si mám uhnout. Prostě. Já jsem nepřemýšlel, kam já jsem se koukal do čitu. Já jo, nepřemýšlel, ty nepřemýšlíš, protože máš v hlavě NASRÁNO! Kam, a víš, že máš ještě v hlavě nasráno? Tvoje máma, debile. Ne, Babiš? To má, no. Jer! A hotovo! Let's go! Hotovo. Pění to. Kámo, díky bohu! Díky, že jste se dívali až do konce, doufám, že vás video bavilo. Zanechte like, odběr, nějaký super komentář a dneska s Johnu to bylo super, John byl dneska vtipný, takže mějte se vám fárově. Čau.